protože se ti automaticky ukončí. Nebo ne, Morpheusi? To je právě taky věc, kterou nevím, takže se velice rád nechám poučit. Au, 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 au. Emperor Knight je označen, what the f? Nech ho, nech ho! Oh, oh. OK. Já hořím teda, Ivek. Jsme v pohodě. Jsme úplně v pohodě. Proč to nemůžu použít? Žádný cíl, já ho nevidím, tak počkej. Podívej, jo, trochu puchu to celý otočí. Ústup není zbabilost, ale strategie. Ukončí to, no takže bych to asi nemohl udělat, že jo. Ze záhadného důvodu tady ten kolos nevidím, no dobře. To se občas stává, chápu. Tak já si ale můžu dát přebití. A pak 100%, to by bylo dobrý, toto sundám. Dobrý. Ne, Braník věci je jedna z akcí, která jde dělat i po Yellow Move, pokud toto není poslední voják na tahu. Děkuju, Braníku, tak to jsem udělal špatně. Pokusím se to příště teda vylepšiti. No a teďko bych to viděl následovně. Pojď. Upadla ti pistole, sráči! No a... co dělá hoření? Pak to ještě F1 pak funguje, ale... To asi vylečím, no. ...43% je málo, no. Tak, Emperore, vyleč se. Já nevím, jestli ti to vyléčí hoření. Vylečí, tak super. Oh, tamhle musíme pospíchat, evidentně. Pojď, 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 pojď. Tam je much, čete. Tak ty vole hajzlí kde ke kamarádům, ne? Dobré, dobré. Nesmíme zapomenout. Hele, já tady nikoho nevidím. Jo, tohle, to je, jo, on je takový zelený, tak já jsem si ho vůbec, OK, dobrý. Omlouvám se, Janku, to nebylo záměr, jo, to bylo ode mě zlé. No a hra chce, abych šel sem. Objevil... další ufony a byl v hajzlu, ale tady bychom nemuseli nic strignout. Kdo se na to cítí? Dragunová, hele, tak to uděláme takhle. Dáme ji s tím, to je zadarmo, doufám. Nice. Půjde sem. To jsou mimikry, je mi to jasný. Dobrý, dobrý, dobrý. Tím pádem tady na dálku může nejdřív teda, jak byste říkali, vystřelit. Jo. Třeba se i trefí, třeba ne. Ne? No a teď se zase zviditelní, což jsem samozřejmě nechtěl, ale nevadí. Tak. A pušujem dál, jo, ale pomalu, protože tady podle mě nikoho zase trignem. Já mám pocit, že jakoby, jakmile je to pod 60, čete, tak je to vlastně nula.
Ale... Jakmile je to po 60, tak seš cool, seš cool. Se vedle. No a ještě jednu vedle si dáme. Pojďme. Tohle nám vezmou, ale to je v pohodě. Máme už dvě zásoby, to není špatné. To je asi nejvíc, co jsme zatím kdy měli. Přesně tak. A jak je to kolem 90, Honzo, tak je to vlastně pade na pade. Ano, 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 ano. Tak. No a teď je problém, že tady bych potřeboval tu drogu novou tam mít. Já se ještě vás na něco zeptám. Jak poznám, co jsou ty zásoby, které můžu trignout a které ne? Protože jak je tady spousta beden, jo, typu i tohodle, tak já nevím. Tohle je třeba jedna z nich. Toto svítí, že jo, asi. To asi svítí, koukám, jasně. Dobrý. Do uší vojáků sily neandaristů hlas skrz vysílačku. Přátelé, kolegové, nezdávejte se. Tommy se taky nevzdal, když na něj tlačili, že mluví příliš dlouho. Jste ve stejné situaci. Neskoňte hlavy a bojujte. Za Omnišiáše Okamuru. Mangorada, čau čau. Dobré poledne, Hendo, čau čau. Zdraví tě základna XCOMu. Pomalu nám v kuchni dochází černí kohouti. Prosíme o doplnění zásob potravin ze skladu Adventu. Přesně tak. Takže první, co uděláme, je, že tady půjdu takhle. Velice riskantně. A tady půjdu sem a... To bude taky velice risk... Ne, ty vole, to mě... To nepotřebuji, já tam teď nepotřebuji běžet. Já teď, co potřebuju, je... A tam trignu podle mě další fight. Ne, tak dobrý. Přebijeme zbraň. Takže to pak může být trochu problém. Tady taky. Schovat se za bednu, označit ji a vyzvednout a ztratit kryt, takzvaná ruská taktika. Děkuju za tuhle poznámku. To je dobrá rada. Děkuju, Braníku. Jo. Ty nestihnu, takže ty zdáme hned. Andrej, z toho pirátské vysílání přehluší mnohem kompetentnější hlas z vedení základny. Co je tohle za ikonku? Co to tlačítko dělá? Proč to není popsaný? Cože, že to mám teď barevný? No super. Ale já jsem barvoslepej. Formace do srdíčka, přesně tak. Vím, že mi vyzvednutí nesebere akci. Už to mi to tady říkali. Děkuju, Blbore. Vím to, vím to. Já teď tady ale teď trignu fight, víš, to je ten problém. Ne, ona dělá tady tu píčovinu, protože je... Zatím teda musím říct, že se zatím ani jednou nestalo, že by tomu odolala, ale teď tady... Tak a ta hra chce, abych sem sprintoval, že jo. Pěkná sviňárna, XCOM. Úplná sviňárna, čete. Jsou tady tamhle schovaný, to znamená, jestli je tady on, tak tady budu další.
No už toho mám alergii na XCOM prostě. Jarek v komatu. Jdu po rozpadlé cestě temným údolím, všude kolem samé bažiny. Z dálky slyším nějaké zvuky, ale nemohu je rozeznat. Jo, víš co, slyšíš za zvuky, Janku? Ty vole, kde je ten kokot? Ho nemůžu na... Jo, tady, on je zelený zbroji. Jo, jo. To byl ďábelský smích, ano. Čete, mám to pušovat nebo ne? Jedničky ano, dvojky ne. Jak jedničky píšou ti, kteří nejsou na misi. Play safe. Hele, tady je podle mě nesmysl, jo. To je pičovina, ale... Perore, ty vole, tohle bys mohl uhrát, ne? Já se bojím. Tady zůstanu v krytu právě, no. Perore, jdi. Teď si chcípneš, budu fakt nasranej. Ty vole, dobrý. Perfekt. Přežil jsi, zatím. Location confirmed. Scanning. Já vím, že to můžeme mstit, čete. Kdyby ten člověk, co to chce označit, neodletěl v nepříteli, když... To nestihne, jo, no. Co tam dělá, ty vole, on tam úplně chilluje. Teď dělá jako, že se nic nestalo. Já jsem ho střelil do kebule. Nechápu. Patizone, čau. Tak, a poslední jsou tři bedny. Takže poslední fight bude tady a ty kokoti budou tady vevnitř. No a já nemám granáty, takže jsem úplně v hajzlu. Tady je jedna. Jedna podle mě bude i vevnitř. Ta hra nás zatím nenutí. Jo, tady jsou dvě, už to vidím. Tak já to zkusím tady se mrknout, co tu je, jo. Mějmene, ahojky. Že by byly tady ještě? Tady ho trignu, to je jasný, no. Ale jestli se nepletu, tak já teď koncem v poho, protože zatím se to neoznačilo, tím pádem já to nemusím úplně rašnout, já můžu jít vlastně jakoby velice pomaličku. S tím, že se maličko můžu přeskupit tady spíš k ní, protože to bude potřeba. Minimálně jeden z nich. A dva půjdou vpravo. Nebo... se úplně vyseru na tuhle věc, která je nebezpečná, tu si nechám vzít a tady mám pocit, že tyhle ty dvě bedny jsou vlastně dost reálný. To udělám spíš asi, čete. Blbý je, že v těch krabicích je spodní prádlo pro mzáky. Někdo nahoře dal blbé info. Ty víš, za kolik se to prodá? Máme milion prachů. Díky tomu. I can handle that. Tak to naznačí, ani nemá smysl pušovat. Děkuju, přesně. Takže já to tady jenom tak jako... Tady se prostě nastekuju k tomu, ať mám co největší manévrovací prostor. A tuhle teda... čete, kde je? Tuhle zahazuju. Ta je za mě moc nebezpečná. Je to mzácký merch, ano. Z Onyxu. Onyxx.cz. Mrkněte, když tak. Mzácké krajkové kalhotky. Kvalitní lup, ano. Ano. Good to go. Mzácké prdy ve sklincích. Akorát mzáci spodní prádlo nenosí, tak jsou ty bedny prázdný. To je vlastně pravda, možná jo, no. Tak, teď je tato označená. A tato jasně. Teď to musíme trignout. A teď na nás jdou a to je docela dobrý, že to je během... Ty vole, těch tam je, jak svině.
Do píči. To bude ještě bolet. Ok. Chtěl by to fakíra na krosení hadu, ano, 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 chtělo, no. Teď jak moc si nechám... Přemýšlím. Nejslabší z nich teď je Šorovech. S tím letím moc nedá, takže se Šorovehem podle mě můžu... sem. Tím pádem budu za kavrem. Aspoň částečně. Snad mi nechcípne. Jo, ty vole, Šarvech nemá žádný hitpointy. To jsem asi postral Šarvehu, promiň. To mi nedocvaklo, no. Promiň. Blbý, no. Full cover, ty vole. Zkusím touhle. Smrtící oko je na, za dvě, aha, to jsem taky nevěděl, nevadí. Tak tím celý můj plán jde do hajzlu. OK. Ach jo, ach jo, ach jo. To není, tím to nemáme hotový, bohužel. Tohle je past, to bohužel nedám. A... tohle bohužel taky nedám, tady nikoho nezabiju. Just, jak to všechno je o jeden život, ty vole, jak kdyby to ta hra trochu věděla. No dobré, no dobré. Tak, a tady s tím půjdem teda sem, Emperore. Nebo sem, abys měl full cover. ...32, to je, stejně se netrefíš podle mě, ať už budeš tady nebo tady. Digimon, jo, Digimon je miláček, no. Tak sválně. Další vedle pod 50%, zatím jsem se ani jednou netrefil v této misi. Borto, čau. Farmáři pozorují podivnou čáru na nebi. První říká, to je UFO, druhý vrtí hlavou. Ne, ten nadržený kačer. Au. Blbý.
není pěkné. Šarvehu, promiň. Ty vole, ten se vyhejbá jazykům! Ale už neotrávení, no. Kajt. Šarvech tankuje, šarvech tankuje. Co dělá ten čus? A vyzvedává bednu se zásobami. Šorvech je už z mého vedení otráven, evidentně, ale to nevadí. To nevadí. Tak, teď musíme řešit problém. Šorvech je na tři... Vole. Já ho jakoby nesundám jednou ranou, že ne, tohle sráče. Ne, to samozřejmě... Nesundám. Ani když budu mít kritiku. No já musím teď sundat bohužel tohle. Ne. Tak. Kritika 50%, pojď mi. Miluju tě, Perone! Yes, ty vole. To úplně zachránilo všechno. Okidoki. Tím pádem... Já můžu použít už i tu Dragunovu, jo. A... Tohle to mi sníží, ale smrtící oko je... Vůbec nezvyšuje poškození, mám pocit. OK. Nevadí. Šarvehu, ty půjdeš do prdele. Půjdeš určitě do prdele. Laigrone, děkuji moc krát, vítám tě tady. Děkuji moc krát za druhý tier. Obří podpory. A mimochodem jenom tak jako za tenhle ten měsíc 55 darovaných subů. Děkuju moc. Čusiny. Takže. I go where I am needed. Ahojky, jáčku. Nějak jsem myslel, že dneska bude Skyrim a XCOM zítra. Dneska nestíhám roleplay, doufám, že už nejsem v akci. Ne. Večer do šprtej, no. Jsem to trošku prohodil. A Ksipe taky, moc krát děkuju za 20 měsíců resub s Primem. Moc díky. Pojď. Já to hornu nenávidím. Tak, tady, Šorvo, já tě pak chci zachránit, takže pojď vstoupit, ty tam, musíš jít pryč rychle. Tohle obsadím příští kolo, možná. Teď. Jasně. To je ještě docela dobrý. Au. Dobrý. Vím to. Já doufám, že zabijem tyhle dva šarvehu a už to bude cajk. Jo. Don't you worry. Jak můžu 46, ty vole? Nadhera. Target package secured.
Ona ho nezabije, ale celá je celýho, jasně. Ty se sem nedostaneš, Šarovehu, to je škoda. Tak tě asi z relativního bezpečí. 24% je nesmysl, OK. Co dělá potlačení? To je celý dobrý. Vím, že tam je bedna, vím to, je pejle. Přiznej, že jsi nechal omotat trochu puchu, aby si nemusel běhat pro aleriový lutešek, přesně tak. Já bohužel tam budeš muset temperovat ty, až příští kolo to snad dovyřešíme, no. Snad netrignem žádný ještě fight, doufám. To je dobrý, to je fair. Tady půjdeme do většího coveru. Rozkaz. A tohle uděláme takhle, no. Tak bohužel. Shit. Jo, prostě. Kartičky vzali. Randomizátor řekl čau. No, moc teda nepotlačuje jim cíle, ale... Status confirmed. Mission accomplished. Excellent. Zase úplně jako zbytečná věc, jenom prostě random, no. Ach jo. Nevadí. Zachytíme fotku z mise. Chybí nám tady jedna. Teď jaký tam dáme popisky? 99 a člověk se potí na zádech. Je to tak, Braníku? Jaký tam dáme popisky? Čau, Konte. Jo, to je dobrý. Přidejte se, já to zkombinuju. Přidejte se. Nesnášíme hady. Tak jo. Naštěstí jsme Janka teda zachránili, čete. Letíme zpátky. Dragunová to dostala. Já vůbec nevím, jak dostanu dalšího vojáka toho jejího rázu. To jsme trošku v hajzlu mimochodem, jo. Uvidíme. Alien Scale Lucky Shot na závěr, je to tak. Abys byl fakt nasranej, aby ti ta hra pak mrdala a abys jí fakt nechtěl hrát dál. To je součástí XCOMu přeci. To by jinak nebylo vončo. Ale chci spolehat pro získání klidně. Přežili jsme misi, dostat jsem se na ošetřevnu, bohužel jsem stál v komatu. Takže čte F za Dragunovou, i když to nebyl nikdo z vás, ale mám dobrou zprávu, až budeme nabírat takovýhle smrťáky, tak já jsem nechal tady ty NPCčka, protože byly na začátku, ale pak je budu už přejmenovávat podle vás. Bez skrytý operace, OK. Okay. Aha, děkuju. Tak, povyšujeme
trochu puchu jako obranáře a emperora jako škorpiona. Jako jo, vyvázal jsem si z toho nejvíc psycho, dost čumím. Nebyla to úplně easy mise. Tady člověče nevím, čete. Je dobrý u rangera spíš skrytí. Jednou za misi můžeš okamžitě přejít do skrytí, anebo běh a střelba po běhu můžeš stále provést akci. Jedničky skrytí, dvojky jsou run and gun. Si myslím, že oboje je dobrý totiž. Dvojky jo? Opa. Je to tam. Hlavně Emperor si řekl dvojku, takže... Yes, ty vole! Vynikající obratnost, wow! Wow! Čítelnosti Adventu mají nejtěžší zbroj z konvenčních vojáků Adventu. Jakmile tu zbroj rozebereme, jsme si jistí, že některé věci naši inženýři jistě použijí pro naše vlastní zbroje. Cool. Studie této bytosti jednoduše známe jako přízrak nepochybně povede k odhalení ohledně jeho zneklidující schopnosti skrývat se a pohybovat se za hranicemi humanoidní podoby. Je dostupné pouto vojáků nové. To se dělá kde? Já jsem z toho tady, ne? Ne. Tady, podle mě. Ne. To je divný. Já myslím, že už jsem to totiž dal, tak se podíváme tady. Ve velení, teda v kasárnách. Už je. To. To mají už to ví, tak to jsem asi zaklik, nevím. Je to záhada. Tak, teď kont, vůbec nevím. Transmission from some clown calling himself Van Dorn. Van Dorn. Doesn't sound like the kind of recruit we're looking for. Tak. Roleplay, čete. Na ubikace přišlo oznámení, že XCOM má úžasnou věc. Je to super implantát. Pokud jste hráli Cyberpunk, tak o to víc jako jste nadšený. Který vám pomůže víc uhýbat proti nepřátelům. Stojí tam. Přesvědčte velení jakýmkoliv způsobem, že jste to právě vy, kdo tento implantát získá. S pozdravem váš šéf Laca. Jo. Není to mimochodem finanční bait teďko, pojďme roleplayovat, to si schovám na jindy, selautoství, ale tohle to je v rámci roleplaye teď kont na stole, tam u vás, Fixcomu, leží to tam, je na vás vojácích, kdo to zvednete a hotovo, jo. Takhle hodit párek mezi hejno Chris. Ano, ano, braníku, proto to dělám, takže... Ukažte se. Máš tam APčkové body, až postavíš výcvikovou, budeš moct naučit postavit dotyčně. To už mám, myslím. Tak to vidíš, tak to bych mohl udělat taky teď. Ahoj, Grey Crowe. Hej, kdybych nebyl úplně mrtvej, tak bych to samozřejmě dostal já. Jasně, že jo. Když jsme u těch krysích párků, 19 dní na ošetřovně, kantýna se zavírá. Jo, vlastně, no jo, že ten nemáme kuchaře. Jsme v hajzlu. Dostal se divím, že mají všichni rádi run and gun, když je tam riziko dalšího agra. Navíc sniper, squad site, neviditelný detektor, alieni ani nevědějí, odkud to přišlo a nemají takové. Proto jsem nad tím váhal, pitmulkře. Jo, já si myslím, že vlastně úplně ideální je mít ve squadu dva tyhle ty rangery a jeden ti to čistí vepředu a ten druhý to když tak řeší. Já si myslím, že totiž ten ranger se run and gunem je dobrý, když už se to právě posere.
To, že se kvůli tomu čipu a zvýšení hladin adrenalinu už nikdy nevyspíte, vám vedení samozřejmě nepoví. Taky down, ne? Andaris zuřivně bouchá na dveře vedení, skanduje. Jsem Čech, mám nárok na barevné vybavení podle mé hrdé národnosti. OK, koukám, že zakrýváš energetické obvody. Je to sice daleko, ale dá ti to bonus na energii, když tam postavíš energetické játro. Vím to. Vím to, proto jsem to tady zatím energetické relé postavil jenom jedno a hodlám ho pak zrušit a vlastně makám jak o závod, abych to teďkon nahodil, Ligrone. Zpráva pro vedení. Myslím si, že je úplně jasné, že bych tento implantát měl dostat já. Na každé misi předvádím 110% výkony, nikdy se nestavím ke své práci zády a když na to přijde, tak jsem schopen a ochoten zabít Andarista a tu jeho sektu. Za Skotsko. Tak pojďte, když tak dál roleplayujte, já mám totiž jako docela dobrý plán, co s tím uděláme. Dobrý. Zatím aspoň najím to. A je vás tady zase 200, což je úplná mrda, je fakt paráda. Já to nechci, jo, to je taková ta chytrá, rozumím. Obrát se na psychologie, že jo, Janku? Ale fakt to nechci, jo, jasně. Makám jak o závod, zastaveno. Ty dostavíš nějakou českou firmou, jak D1, jo. Reverzní psychologie, přesně tak, kurty, jsem hledal, díky. Kdy bude místo, abych mohl být naverbován, nevím. Teďkon stojí vojáci o 50% víc, myslím, nebo dvojnásobek dokonce. Já ani nevím, jestli žiju, tak se podíváme, kdo žije, abyste věděli, jo. Já si tady zatím dám jídlo. S vaším dovolením. Vypadá to, že žiješ, Matesátore. Takže Battle Royale incoming. No, uvidíme. Zatím je fight mezi Andaristem a Emperorem. Nikdo jiný zatím nechce tu, jakoby to vám zaručí, že přežijete. Pokud se ten čip zavádí do míst, kam světlo nevidí, tak to není tak hrozný. Sám jsem takový implantát už absolvoval. Dobrý, Blbore, OK. Takže Blbor se taky zúčastní. Já jsem pryč a tohle za mě Alfík nerozhodne. Co ty víš třeba, jo? Tak jo. Jestli je to všechno, čete, tak v tom případě prosím mody, takže Hendu. Aby udělal anketu. Buď to a chat rozhodne. Buď to bude. The doctor is in. Ty kráso. Buď to bude Emperor. Nebo to bude Andarist. Nebo to bude Blbor. A ještě někdo tady, co k tomu psal, ne? Tam jsem všechno, takže tyhle ty tři a Mercury, blázínku, moc děkuju, to je strašný, 159 přeplatných celkově, určitě dejte mu nějaký jednorožce, děkuji za 5 dalších darovaných předplatných, 429 teď aktuálně, mimochodem čete, tenhle měsíc, teda první měsíc vyhlásil, že jsem full time streamer a tenhle měsíc si vydělám, takže si vydělám, že to vyšlo. To neznamená, že je hotovo, ale že tím zaplatím všechno, jako nájem a rodinu a funguje to zatím. Moc vám děkuju, jste úplně úžasný. A vítejte tady Kevine, Rudolfe, Anastázio, Tightesly a malý Javore. Tak jo. Hendo, prosím tě, nahoď anketku. Ty si platíš rodinu? Platím si rodinu, no. Taková fejková. Já vždycky jenom na hodinu. Jakoby ne, navíc nemám. A máte to tam, prosím, Rada XCOMu. Jo. Tak může hlasovat. Emperor Andaris Blbor.
Zaplatíš svoji rodinu nebo jednu rodinu? Jedný rodinu na šesti nemusím splatit. Svojí. Na ta hodina přestačí, jo jo. Tyjo, hlasuje vás docela hodně, to je super. Koukám, že Emperor se zatím investorům XCOMu líbí nejvíc. Ale Andaris jde hned za ním, Čecháček. The doctor is in. Blbor bohužel zatím neměl tolik šancí zase se ukázat. Konec konců je to bažant, jo, to vidíme. Ale 5 hlasů taky dobrý. Balsugore, moc krát děkuju za 5 darovaných předplatných. To máš na hračka pro holky. Volové. Děkuju moc. Děkuju. Byly tedy Kine, Matějíčku, Vrazebku, Natigore a Old Pinocchio. Vítejte tady taky v naší družině RPGčkový a užívejte, užívejte bez sabu stream. S heslem Emperor regeneruje je hlas jasný. Jako jo, no. Basugore, ještě jednou moc děkuju. Amerikary taky. Poslychám vysílačkou zprávy ze základny. Jestli to dostane ten idiot z žáku, tak končím. Zájemci o implantáci neuvědomují, že se zvýšenou obratností budou víc posíláni do předních linií. Pšt. Hlasuji pro Emperora. Bude mu vše chutnat jak na covidu. Jako jo, vedlejší efekty jsme ještě neřekli. Je pravda. Pa. Prej zaručí přežití. To se myslím radšestí radši neřek, jo. Ale možný to je, že mi to uteklo z pusiny. Tak, teď já jsem něco chtěl. Vím, co jsem chtěl, čete. Já jsem chtěl tu risky věc. Chtěl, že to uložím. Teď tady. Zkusím tam přidat. Minimálně pár těch důležitých modů, jo. Uvidíme, jestli to bude vůbec. Držte palce. Tak. 200 lidí a hlasuje 39, čete, pojďme. Belisáda, to je běžný. To je jakoby, já jsem teda zvyklý i z jiných streamů, vím, že prostě spousta lidí tady lurkuje, má ten tak jako rádio, no. Ale pojďte, pojďte, hlasujte, ještě to můžete zvrátit a Blbor se může stát prostě prezidentem XCOMu. Ne, to ne, ale bude mít vylepšení jak blázen. Bude častěji chodit do boje. Tak. Nejdřív si zase uložíme ten save, teď kont novej, protože jsme zkušení, že jo, čete. Tak, takhle. Díky bohu, že jsem si to fakt předtím uložil. Hlavička. Tak. Podle toho Nikuho v radě nechceš? Právě, že chceš, podle mě. Čejda, vítám tě tady. Protože nic nezatajuje. Jo, představ si, že prostě naši třeba jako politici, který prostě by jsme rádi, aby nebyli v politice, by se jmenovali třeba Čůrák. Nebo debil, nebo Vyžírka. Jo, Pepa Vyžírka prostě, nebo Honza Kecal. Jo, nebo, já nevím, Hanka Přizdi Sráčová. Prostě víš, orientuješ se najednou, jo? Je to prostě jakoby víc falus náhrad, přesně. Je to víc přímočarý, takhle se musíš prostě jako, musíš číst internet a orientovat se a tak, je to takový složitější prostě, no. Trávíš tím víc času. Tak, mám to uložené a já zkusím teda nahodit ty věci, co jsem tady měl předtím. Já v tom mám trošku bordel, takže sorry, čete, ale vydržte chvilku. Tak. Emperor to vyhrál, tím pádem velký klep a nahodíme.
Jo, tohle nechci. Tak. To tady vlastně můžu koukat s váma. Tohle potřebuji, to mi ukazuje ty barvičky těch jednotlivých akcí, kolik stojí. Tohle je, že vidím dobře ty vojáky. Tohle nevím, jestli potřebuju, ale zatím to vypadá, že ne. Tady jsou skvody, což je úplně bomba, to chci vyzkoušet, uvidíme, jestli to půjde, jo. Tak. Ivek je ještě dobrý. Improved kamera je dobrá. Overwatch je skvělej. Tohle je dobrý. Tohle je taková blbuska, kterou tam chci přidat. Ona nám možná bude malinko pomáhat, ale uvidíme, jestli to bude fungovat. A já si myslím, že takhle by to měl být psych, kde se to posere, jo? Uvidíme. Tak, děkuju za to, že máte tady trpělivost se mnou, že se tím takhle seru, ale teď už by to možná mohlo být perfect. A když budeme mít štěstí, tak možná přijde i Ludva. Attempting load of package evac all. OK, protože... Hrajeme War of the Chosen, to je pravda, děkuju hro. To je dobrý point. Tak. Možná přijde i kouzelník, Ludva. Přesně tak. Jo, on mi to teď tady... Ah, fuck. Bez pravcích úloh musím ukončit, že se to tady vždycky sekne. Něco to dělá. Teď tam bude další problém, jestli to vůbec fachá pak vevnitř. Na dalším semináři XCOMu. Tak i zde vidíte, jak je jednoduché najít dobrovolníky pro experimentální technologii, když z toho pro ně uděláte soutěž. Přesně tak. Gamifikace všeho, já to říkám celou dobu. Jo. Fox TV, čau čau. Tak jdeme. Jdeme na to. Děkuji všem za svěřenou důvěru a doufám, že ji nesklamu. Za Skocko, za Bobříluj a za Strástu. Nice. Je fakt něco z toho blbne a já asi vím, co. Uvidíme. Tohle je ono, že jo? Dneska 29, jo je, takže to je tohle. Koukám, že tam máš nezapnutou spoustu kosmetických modů. Jo, jo, no. Důležitý je, že uděláme jednu věc a to se z toho posadete. Uděláme pár věcí, co vám dlužím. První je. Tady vidíte, to je mnohem lepší. Čumte, jo. Tady vidíme, jak kdo střílí. Takže největším vidlákem, tím to prohlašu, jestli se správně koukám, Ridgeta. Ten netrefí vůbec nic. Cool. Tak. A největší sniper, Tessík, Adelka, Adel přes 70, o, Emperor je fakt nejlepší, no, okej. Okay. V pořádku, zahrádkář není stavěn na střílení, to dává smysl, Richete, to dává smysl. Je zvyklý chodit kanálama, proto je na myslím, tady, ne, to je
A ne náš místní zahrádkář. To my víme. A co my chceme, tak my tady máme ještě... Jo, oni mají zase vytuněný pouto? Ne, jenom je můžu dát, takže... Emperor, osobní bojový stimulant. Kolik má teď kont úhyb? 0. Aha, to jsem si myslel, že má... Dobře. Tak. Sám si zaroupleju, jestli ti to fakt bolelo, nebo ne, jak probíhala operace. Jaký to má vedlejší efekty, je to na tobě, že jo, samozřejmě, Emperore. Protože se mnou nikam nechodíš, se nemůžu zlepšovat. Já vím, a ty sniper nějak přehlížím. To si musíme napravit. Tak jo, máme tady nějaký úhyb, to je pěkné, ale vypadá trošku down teda, no. Výhovorky, jo no. No a pak jsem chtěl udělat ještě jednu věc. Snad to bude fungovat, a tady jste seš ready. Já tě nemůžu najít. Je to tam! Je to tam! Suše! Jo? Teď jsi teprv půl Andarist. Takže chci vidět výkony za Českou republiku. Teda za Československo vlastně ty máš. Taktika XCOMu dělat snipery z lidí s oční vadou se zjevně nedaří. Ne no. Takže to je další změna, co jsem chtěl udělat. No a pak, až budeme mít dalšího člověka, tak tam nahodíme Ludvu. Za to budete hrát všichni. Přesně, to je špatná vlajka, je no. Ale to asi nedám, no. Takže tak. Přízněnic trochu puchu. Kurva, ale teď... Mi to tohle ukazuje, když já to vím. Jo, to je jenom, jo, že takhle bych věděl, kdo s kým. Oni můžou mít jiný komba, oni se můžou milovat, oni jsou polyamorní. Oni můžou mít vztahy s více lidma najednou. I see, už to konečně chápu. Dobré, takže takhle. No a pak držte palce a snad bude udělat i Ludvu. Jo. Je tam jeden mod, který maličko upravuje gameplay, ale jenom malinko. Já jsem totiž ho zapnul jenom na začátku jiný mise, jsem si chtěl na to podívat a teda příběhově. To jsem řekl, bohužel anglicky, ale je to dobrý, jsou to jako malinký věci. Můžeme ještě tak právě jako hodit i do našeho story, si myslím, že mohlo být zábavný. A když se nám povede mise jako splnit, že jsme všechno pozabíjeli a nikomu se nic nestalo, což se podle mě tady stane jednou v životě max, dostaneme nějaký jako maličkost a zároveň to má i příběhově jako podložený, proč jsme od někoho něco dostali. Já jsem třeba zažil, že jsem od Tygena dostal myslím Elerium, ale poprosil mě, abych mu přinesl, což mi přišlo vtipný, abych mu přinesl advent hamburgery, protože je má rád a nemám to říkat tomu šéfovi, jak se jmenuje, protože by na něj byl nasraný, což mi přišlo vlastně hrozně vtipný a jako scenaristicky vlastně strašně fikaný, takže tak. Jdem zpět. Tak jo. Máme krystaly Elleria 25 a teď hlavně máme teda novou místnost. Kde já můžu dát to relé a to dává 10 místo 3, což je velká pecka, jo. Takže to určitě teď stavíme za zásoby. Vtip je v tom, že z čeho jsou ty burgery, i když na světě nejsou krávy. No, to je pravda. Jsou tak jako lidské. No. Si jenom podívám, jestli to tak je. Je to tak, je to správně. A tady to zapustím také a tady teoreticky můžu mít 3, což nevím, jestli vůbec budu potřeba, ale asi možná jo. Fajné. Maximum power consumption hour relay construction initiated. Jo, tady máme jednoho.
Já chci dát asi kruh odboje sem dalšího a možná to pak bude chtít upgradeovat. 100 zásob. To bude těžký, to bude těžký. Hele, asi jo. To zrychlíme. Ono se to bude hodit. Se namrdneme toho posledního. Takhle je to zatím pro mě v pořádku. A já si potřebuji refreshnout ještě, jak na tom je výzkum. Hello, Commander. Work is well underway, but it will be some time yet before my research is complete. Jo, takže my už máme podle mě... Advent has made steady progress in convincing the remaining civilian populace to migrate to their city centers. With the propaganda campaign providing a constant stream of reminders as to the benefits of migration, they have maintained a steady influx of new converts. Unfortunately, most of these unwitting refugees have little idea what they are truly signing up for. Mm-hmm. Burgery jsou zmetých vnitřností jemzáků. Fuj! A ty nás potom jako, jako facehuggři, tak když to sežerete, tak se v nás pak taky stanou. Tak, co jsem chtěl, sakra. Jo. Just give the word and I'll get started, Commander. Já si totiž myslím, že my už můžeme mít, ale nemám na ně prachy, že jo? To zbroje už máme lepší. Zbroje nemůžu. Tell me something, Doctor. Must have been pretty cushy working with Advent, living in the colonies. So why the sudden change of heart? Like most people, I wanted to believe that the aliens were legitimately interested in peace. Although they left me little choice when it came to working with them, I admit, I was drawn to the sense of normalcy they offered. It was a mistake. You should have known better. The aliens would never have come here if they wanted peace. As I said, it was a mistake. One I hope to atone for through my efforts with XCOM. Then I'd say you've got your work cut out for you. Work is well underway, Commander. Nice. Okay, potřebuji oživnout, abych se mohl pozvracet, je mi to jasný, gavroši. Tak mám po vsazení nového implantátu, píše Emperor. Bylo to celkem dost nepříjemné. Nevím proč, ale strkali mi to do těla skrz nosní dírku. Bohužel po operaci od Leguan mám menší nosní dírky a proto mi je museli rozšířit. Bylo to bolestivé, ale co bylo daleko horší je, že mi nabídli po dobu operace dát sluchátka s hudbou. Souhlasila jsem a těšila se na skotské národní písně, bohužel v situaci, kdy se ze sluchátek začal ozývat jakýsi proslov toho Okamury, mi zabrali látky na částečnou narkózu a já si musela celou 11-hodinovou operaci protrpět s kecama toho mamlase ohledně inkluze, korespondenční volby, výstup z Aliance XCOM a podobně. Bože, v té Čechii jsou snad 1000 let za opicema, jestli jim vládnou takoví lidé. Ty vole, to je docela utrpení. To si myslím, že možná bylo větší utrpení než ta operace. Rada šéf kuchaře, před požitím burgeru se doporučuje přejet nad ním magnetem. Občas se do jídla dostanou vnitřnosti robota. Tak a já teď tady. Vátové brnění, to je ono, no. 13 dnů. Dobře. A další inženýr, wow. Takže mrkneme, tam asi chceme, no. Mimořemské setiny a pak inženýr, ok. Avenger plotting new course. Pak musíme sem, čete. Strategic resource located. Rozsáhlá kontrola na povrchu neukázala nic, ale senzory zaznamenaly něco pod zemí. Po použití výbušnin došlo k odkrytí zahrabaného objektu. Jakmile se usadil prach, našel náš tým několik stázových kokonů, které byly pohřbeny mezi pozůstatky masivní budovy. Náš tým je zužitkoval na materiál pro další projekty. Dobré. Ok, máme zásoby. Já si myslím, že potřebujeme nejdřív spíš inženýra. Avenger plotting new course. Pak zásoby. Fuck, ty vole. O dva. Jo, dobrý. Jo. Nice. Týpeček a Ridget získali zkušenosti. A Ridget dokonce bude povýšen. A hlavně tito dva hrdinové snížili projekt
Avatar. Jsem